No a vážení přátelé, fanfára pro vítěze. Dámy a pánové, mistryně České republiky kategorie senior, klasické mažoretky pro rok 2009, tedy finále národního šampionátu v Poděbradech. A jak jsem říkal, nikdy neříkej nikdy. Litvínovské! Zlaté dámy, mistryně České republiky. Putovní pohár, zlaté medaile. A vážení přátelé, poprosíme ještě jednou fanfáru pro vítěze. Přichází jeho veličenstva, král Jiří z Poděbrad a královna Johanka, aby předali korunu krále Jiřího za nejlepší pochodové defilé. A to patří litvínovským mažoretkám.